Oline, jaký jsou pocity? Hele, tak přistáli jsme na letišti v Bruselu. Sice nám zrušili let a museli jsme hledat novej, pak tam byla bomba v zavazadle. Pak jsme měli zpoždění, ale jako jsme tady a to je důležitý, protože je to super a těšíme se, až půjdeme obývat města, ještě nám vydají zavazadla a bude to všechno super. Tady naše výprava a všechno to vypadá nadějně a prostě mám dobrý pocity teďka, takže zatím lidi čus. Takže Evi, jaký jsou pocity? Je tady nákupní košík, takže uděláme party, kde budeme jezdit v košíku, což jsem vždycky chtěla zkusit. Přesně, tedy co si o tom myslíš? Já jsem ráda, že máme zahradu. Jo, taková hodně jako štylová zahrada. Hele, a jsme koukali, byly tam jenom tři židle, ne nahoře, tak tak... Opakované. Tohle je určitě druhý záběr, ale tak já to zopakuju. Jsme tady v nějakým přistěhovacím čtvrti. Já jako nejím pizzu, ale stejně jsme šli do pizzerie, protože prostě proč ne, tak jsem si něco objednal vůbec. Jako nevím, co to je, protože člověk nebyl schopný moc se zrovna dorozumět, takže spíš nás ním, nebo spíš mě oba. Prostě nám to, za to nám odpustil fotbal, jako, z toho jsme fakt nadšení. Makina tady, ano, ti čistě se vytleví, takže se vytleví. Já se to vyznám sobě a mám hlad a jdu v něm, co dostanu. A zjistili jsme, dodej poznatek, že Evička je strašně nadšená, jako talentovaná v natáčení na YouTube. Takže jako neváhej tě kontaktovat, jestli chcete kameramana na motorách nebo tak. Tak Olina, jaké máš pocity? Jsem si to zvědla. Jsme si nějak nedopočil, jo? Jsem si zvědla. Ale jako dobrý, jo? Asi to budu trošku plejtla týdem, ale... To nevadí. Já zvu Makinu. Makino, co z toho chceš radši? Já mu hroznou chodit dělat dobrý. Co chceš ty? Já se zeptám, jestli to jde nějak zabavit, jo? Tak, taky na nemůže, ale můžu začít jíst tohle. A pak se vrhnu na tohle. Ale... Sejl, no. Je te connaissais pas encore, notre aventure vaudrait de l'or. Si on se rencontrait à peine, mon amour, quelle aubaine. J'aurais la langue délicieuse, j'aurais une part de moi milleuse que j'aurais pu ne désormais. Oh mon amour, qu'avons-nous fait? Je suis de ceux qui restent au port, je sais qu'on devait rire encore. Je suis de ceux, mais tu es de celles qui restent plantées à Bruxelles. Takže Olina, jaký máš pocity? No hele, přijeli jsme teďka na ubytování z večerní procházky. Bylo to jako dost zajímavý. Chodili jsme se na pochybníma čtvrtěma s pochybnýma lidma. Jako fakt spousta docela krutých zážitků. Teďka tady chodí Evička, kouká na mě, že jsem úplný magor. No a jako... Jo, asi třikrát jsem se přerazil od dlažební kostku, Makina asi taky. Bylo to hodně zajímavý. Jako dnešní den je prostě takovej geniální, zapíšu se do svého života jako den, kdy jsem se nenechal vytrolit životem, takže bych to viděl. Jo, dobře, den, kdy jsem si objednal dvě jídla. Stává se, no, takže tak, no. Oline, čau. Celui, toi tu es la seule. Si je reste ici, tu rentres à Bruxelles. Si j'étais celui, toi tu es la seule. A jaké máš pocity? No, jsme nějaký... Taký krásný japonský. A Terka si hraje na písečku. A jsme šťastní, jsme konečně nějaký čtvrtí, kde nejsou černý pochybní lidi. A je to asi tím, že tu nejsou žádní lidi. Jinak jsme jeli tramvají a jako... Nevím, docela jsme se tam cítili totiž. Jako... Já nemám aspoň modrý oči a blondětý vlasy, takže jako já jsem tam nevyčníval, ale... Ale dobrý, no. A je to krásný. Si je reste ici, tu rentres à Bruxelles. Pojďme, jaké máš pocity? No, řekněme, že jsme jeli autobusem na projížďku do centra. Ale dojeli jsme trošku někam jinam. Někam trošku za město do nějaký takový... Jako pochybný točník. Ta paní v tom autobuse byla docela milá a poradila nám, že se můžeme jako vrátit. Ale my jsme teďka někde
někde, nevím kde. A pozorujeme tu přírodu, ale vlastně to byl záměr, protože jsme se stejně chtěli kouknout za město. Ale jako všichni to tady bereme s humorem. Můžeš další jídlo? To zeptáme, ne? Že my? Oline, jaké máš pocity? Trénuju techniku jedení vaflí. Je to docela náročný, protože jako nám dali takovýhle papírek a jako nevím, jak to mám jíst. Tak se nepokapal. Ale nejvíc se umazala jevička. Ne, koukej na sebe teď. Si j'ignorais tout de toi, je resterais tranquille pour qu'on le soit. Si on ne s'était jamais vu, je mattrais tes fesses à ton insu. J'aurais le compliment facile, je serais l'homme fort et le... Jaký jsou pocity? Napapaná, spokojená. Oline? No? Jaké máš pocity? Jezdíme metrem nad zemí, teda teď už ne. Jezdíme se metrem nad zemí, ano, ale tu každá... Každý svůj dýs. Každá. Jsi trošku jiný pohlaví, jak kvůli tomu dle kůřecu. Zase to do toho žena, to není sport, jen turnický. Jevička tancuje u tyče. Zatoční, zatoční. Nová pole dancerka, ale na terku hůr nemá. A máme tu kapelu nějakých dvou. Je to jako hodně zajímavý. A jako je to zážiteček, viď? Jako jezdit metrem takhle. Co si o tom myslí holky? A co si o tom myslí Evička? Possible, ce dernier que je ne serai plus. Mon amour, je nous ai perdu. Je suis de ceux qui restent au port. Je sais qu'on devait rire encore. Aline, jaké jsou tvoje pocity? Ty do prdela. Ne, jako fakt, půjč mi tu vaječku. To není fér tady, tak svět. Bylo úplně jasný, že bych vyhrál. Ne. Takhle bych ji vzal, jednou rukou bych ji hodil na posel, druhou rukou. A třetí rukou taky, víš. A to by stačila levá noha. No a že by jedna noha zbyla, že? Ne, jaké jsou tvoje pocity? Co? Já běhám zase. Jo? No. Evička běhá, říkala, že nikdy nebude sportovat, teď se sportuje. Sportovat s sebou, co říkala. No, dobře, to jsem taky nedal. Protože jsme úplně někde v nějaký díře, která je za voltrhu a sedíme se dojít tomu památníku. To je z toho trošku háj, protože holka je hrozná zima. A zvu tady česky a když jsme mi to hrozný. Je mi to úplně, no. Běhám, já musím to zahřáje. Je trošku zimča. No, vidíme. Ale dobrá nálada se stále drží. Keca. Tak. A snad dotáhne. Ty zpátky do brusa. Terko, jaké jsou tvoje pocity? Zpátky do brusa. 3 body z 5 a 2 bonusový. Takže dobrý. Tak takže pocity radši to říct nebudu, protože byste to zkazili. Teď jsem tam chtěla. Takže Evi, jaký jsou pocity? Pokud byste někdy chtěla jet na výlet s Olinem, tak nejezděte. Tak ne. Proč? Co proč? Pokud chcete vidět, proč, tak si pusťte předchozí video. Fando, yeah. Fando to taky zdůvodňoval. To musíš jako vysvětlit, tohle to jsou jako taky unáhlední závěry. Zapleč nás někam úplně do prdele. Ne, víme, kde jsme. No, čertem. Buď chodíme někam, na nějakých pochybných čtvrtích, kde nás kradou černoši a muslimové, anebo jedeme úplně někam. Jo, a nejdřív měla kytři, že já jsem rasista. Videa. No, dobře. Ale... Jedeme někam úplně za město, kde nikdo není, kde nic nejezdí. A chodíme se sem zaběhat.
Holky, jaký jsou pocity? Kdybych zemřel, tak poslední vůle Olina, Oldřicha, Olina, Flávia, Decima, Maxima, Kučery. Byl jsem tu s váma rád. My s tebou ne. Vy se mnou ne. Aneb, můj odkaz světu. Nejznámější báseň. Konec. Oline, jaké máš pocity? Jsem u Waterloo a já chci tam nahoru. Jakože fakt hodně. Tady. Ale ještě řekni ten příběh celý. Jaký příběh? Ty víš moc dobře, jaký no, příběh. No jako, já jsem od začátku chtěl jako Waterloo. Ale jako nechtěl jsem jim to říct, protože já jsem chtěl jako všude, ale jsem chtěl jako trošku víc než jinde. Ale nakonec tu jsme, takže jsem šťastný. A holky jsou... Řekni to jako tak, jak je to doopravdy. Holky jsou nasraný. Výborně, to je to slovo. Ale... Jelikož jsme tady v noci. A chci se nám na záchod. Ale proti nám autobus. Já jsem fakt dobrý pocit, prostě ten výlet je fakt dobrý. Končí, jo, máme taky skvělý pocit. Spust. Už se vracíme zpátky do Bruselu, našeho zajímavého tripu. Čeká mě bída na pokoj. Velká bída. Hodně velká. Smrt ho čeká. Ne, to bylo moc jednoduché. Ale přežiju svoji vlastní smrt. Takže jsem docela šťastný člověk, no. Si j'étais celui, toi tu es la seule. Si je reste ici, tu rentres à Bruxelles. Si j'étais celui, toi tu... Jaké máš pocity? My jsme na letišti v Bruselu. Až v autobuse jsme zjistili, že nám zrušili let, tak jsme to nějak ale domluvili, že letíme nakonec úplně s jinou společností, s Lufthansou do Frankfurtu a z Frankfurtu do Prahy. Takže budeme doma asi tak o 6 hodin později. Maky tady spí, vypoznává si ty okamžiky. A jako je to dobrý. Musí to mě byly trošku na prášky, protože jsem zvolil pozitivní přístup. Až moc pozitivní. Nejsou zvyklí na pozitivní motivaci, prostě jako jim musí říkat, že to nedokážou, aby to dokázali, no. Ale tak jako dokázali jsme to nakonec, no, prostě. Jsem měl pravdu, jako vždycky. Bereisen Sie Deutschland und bleiben Sie hier. Auf diese Art von Besuchern warten wir. Es kann jeder hier wohnen, dem es gefällt. Tak co, jaké máš pocity? Jsme v Praze. Míně, méně strastiplné, mírně strastiplné cestě. Ale jsme pozitivní a máme radost. A nikdo tady není nějak v hrozným stavu. Holky se těší a chvíle bez mě. Na já klid. Se těším na chvíle bez nich. Takže tak. Já jsem rád, že tu jsme a že jsem dovezl zpátky všechny tři. Je la seule, si je reste ici, tu rentres à Bruxelles. C'est du dripping, t'es un cadeau pour la rétine. T'es sur une toile de Mondrian que je saccage de mille couleurs. Jeté sans vergogne et sans plan, juste comme ça pour le bonheur. Je vous imagine même en camping à Bruxelles. Il y a ceux qui restent au port, il y a ceux qui rient encore, il y a ceux et il y a celles.